Kapitola 7. Prázdný kruh. Cvičení 2. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš. Utvoř otázku a odpověď. Přečteme zadání. Máma má čtyři koruny. Máma kupuje hvězdičku. Kolik pak korun má mě po nákupu zůstane? No uvidíme. Znázornění. Máma má čtyři koruny. Jeden, dva, tři, čtyři, čtyři, prázdná kolečka. Kupuje hvězdičku. Podívám se do obchodu. Hvězdička za tři koruny. Takže maminko, jedna koruna, druhá koruna, třetí koruna patří paní prodavačce a hvězdička je maminky. Kolik mamince zůstalo korun? Takže příklad. Čtyři koruny měla, minus tři, Rovná se 4 bez 3, rovná se 1. 4 minus 3, rovná se 1. Tak, mamince po nákupu zůstala 1 koruna a teď se jdeme podívat do peněženek. Mám, má má 4 koruny. Sady jsou 1, 2, 3, 4. Tak v této peněžence tady jsou taky 4 koruny. 2 a 1 jsou 3 a 1, 4 také. 1, a 2, 3 a 1, 4. Tak, všude jsou 4 koruny, jdeme platit 3 koruny. Takže tady je to jednoduché zezadu. 1, 2, 3. Tak, druhé peněžence. Když bych zaplatil jednu a potom jednu, tak potom už nemůžu. Nemám tady 3, 1 koruny. Musím zaplatit tady tou 2 korunou. A zase mi zbyla ta 1 koruna. Tady to už bude v té třetí peněžence jednodušší. Jedna a tady ty dvě to dává dohromady tři. A zase mamince zůstala jedna koruna. Tak první úlohu jsme vyřešili, no a tu druhou přečtěte, spočítejte, znázorněte, napište, utvořte otázku a odpověď už úplně samým.